Zrovna přicházel jednou z několika cest do města, kde už nechtěli lidi žít. Tak přišel, aby hrál, aby na chvíli čas stál. Prstem pohladí díry malý píšťaly a ta se rozeří do dály. Ta hudba je nádherná a nebe do černa. Píšťala zní a bránu nekonečno hudba otvírá a tisíc hlasů sní a celý dav se k smrti zvolna umírá. Že lidi místo krys, to krysa v temně, temně na píšťalu hrál. Když dílo dokončil, tak dlouho plakal, ale ještě díl se smál.